Tak jo, máme tady první sériový video ze série Go Big or Die. Budu ukazovat takový malý květináček, protože potřebuji nějakou výplň do pece. Tak jsem si ho schovával, až budu potřebovat rychle pálit pece, nebudu mít na to dost zboží. Takže tam mám teď nějaké vzorky. Takže glazování těch velkých věcí je docela náročný v tom smyslu, že běžně na tom nejsme úplně v té dílně vybavení. No, takže nemáme dost velký kýble na to, aby jsme to mohli ponořit, prostě je s tím jako problém. Takže já s tím budu muset nějak tady jako vyhrát. No to nějak dopadne. Každopádně mě teď čekají celkově řešení velkých věcí, takže se do toho musím někudy dostat. Takže proč ne třeba tady na tom květináčku. První problém už nastává s tím, kam to vylejt, tak jsem si tady našel na rollerku řeznickou bednu, abych to mohl něčeho vylejt. Tak uvidíme, jak to dopadne. Jestli to vyleju aspoň trochu někam jako dovnitř, nebo co se bude dít s tím. No, už to teď všude okolo. To nás nemůže překvapit. Tak, já si tam budu přilejvat a budu to vylejvat postupně do kolečka, protože jsem rád, že to vůbec unesu. No. No ale už jsem skoro na konci, možná mi za chvíli upadnou ruce. Neměl jsem to dělat tak velký, no, co se dá dělat? Muset posilovat, kdo chce dělat velké věci, nezbývá mu než pak posilovat. No, tak to máme nějak vylitý. No, takže teď už to bude trochu o něco jednodušší. Musel jsem zvenku teda si vymyslet nějakou takovou šílenou konstrukci, abych to mohl polejit. Ale přeci jenom, aspoň už to nemusím mít v ruce celý. A je to snad trošku snazší. Nespěchám, no, potřebuji tam dostat tu vrstvu, asi to poběru víckrát dokola. A to pak budu přilejvat ještě druhou glazurou částečně, takže mi to nevadí, že to tam třeba bude vidět trošku ty stejkance, to prostě při tom polejvání takovýchhle šíleností. Asi jinak nejde, nevím. Teda jako všechno asi nějak jde, ale
No, asi to bude stačit. Mám pocit, že se tam docela vrstva chytá. Takže si budu připravit ještě tu druhou glazuru. Tak jo, je tu třešnička na dortu, vyměnil jsem si glazury. A přeliju to glazurou dělanou z popela, která se jmenuje Nuka. A v kombinaci s tím zeleným oribem by to mohlo udělat takový zvláštní jako barevný přechody, tak uvidíme, jako co se tam stane. No, tak jste zvědaví, jak to dopadne. Já teda docela jo. Tak to uvidíme příště, až to vyleze z pece. Rozhodně to teda podložím, protože existuje šance, že by třeba ta glazura mohla někam odtýct. Tak hrnec už je hotovej. Bych řekl, že se docela poved. Barvičky jsou tam krásný. Zvenku taky dobrý. Jo, překryvy se povedly. To hezký. Steklo to tak akorát. Tak co víc si přát.